Ahoj milí přátelé knižního banketu, vítejte u dalšího videa a tentokrát se podíváme na pár knížek, které jsem přečetla v prosinci. Jedna mi tady chybí, jedna je e-book, ale naopak jsem si rozhodla zařadit i jeden zajímavý komiks. Takže těch knížek je dohromady 2, 4, 6, nějakých 7. A na konci si ještě vylosujeme výherce prosincového kola soutěže z knižního banketu. Takže všechno jasný, jdeme na to. A hnedka jako první vám chci představit novinkovou knížku. Je to Svědectví o životě v KLDR od Niny Špitálníkové. Jedná se o soubor rozhovorů s lidmi, kteří utekli ze Severní Koreje. Nina Špitálníková je koreanistka, v Koreji dvakrát studovala, tedy v té severní, a tady ty rozhovory už tedy vznikly samozřejmě v Jižní Koreji s lidmi, kterým se podařilo z toho režimu utéct, osvobodit se, a teď vypráví o tom, jaký byl ten život pod mnoha Kimy. Ta knížka je strašně hezky graficky zpracovaná. Obsahuje ilustrace od Myocard, což není tedy jediná knížka tohoto měsíce, která obsahuje ilustrace od Myocard. Já jsem její vznik podpořila na Hit-Hitu, takže jsem ji získala už mezi prvními, šla jsem si do ní osobně do Cross Café a jsem strašně ráda, že jsem se k ní dostala, protože pokud už jste viděli moje video o nejlepších knížkách roku 2020, tak víte, že se mi hodně líbila. Tady nahoře vám nechám odkaz, pokud jste ho náhodou minuli. A já vám tohleto určitě doporučuju, protože to strašně rozšíří obzory. I pokud o Severní Koreji víte hrozně málo, tak vlastně základní informace z tady té knížky získáte. Je to fakt jako přepis rozhovorů, příjemně se to čte a nevím, co víc dodat, prostě jsem tady z té věci nadšená. A jako druhou knížku tady mám právě onen komiks, který jsem se rozhodla zařadit. Jedná se o Bezdětnou a autorkou je Monika Baudišová nebo Baudišová, nejsem si jistá, jak se správně čte. Je to tedy spíš než komiks v pravém slova smyslu soubor takových infografik, které pojednávají o tom, jakým způsobem tedy probíhá lidská reprodukce a jaká jsou s tím spojená společenská stigmata, když se manželskému nebo jinému partnerskému páru nedaří otěhotnět. Jaká je to vlastně strašná psychická zátěž na ten pár, zejména na tu ženu. A zejména pokud děti máte a nevíte, jak se tedy stavět ke svým známým přátelům, dětem, které vlastní děti nemají. Tady ta knížka vám dá skvělý návod na to, co nedělat. Je to vlastně autorčina terapie, protože ona sama si tímhletím procesem spousty kol umělého oplodnění a tak dále prošla, takže pokud děti máte, tak vám pomůže pochopit, co cítí bezdětní, a pokud děti nemáte, nechcete nebo nemůžete mít, tak možná tady ta knížka vám pomůže pochopit pohled těch lidí zvenku. Je to strašná společenská neřest, bych řekla. Neustále se mladých a čím dál starších lidí a manželských párů ptát, a kdy už budete mít děti. Prostě tady ta knížka vám vysvětlí, proč byste to neměli dělat. Graficky je ta kresba taková jednoduchá, spíš možná na hranici naivní kresby, ale pro tu informační a výpovědní hodnotu úplně stačí a já fakt děkuju, že tady ta knížka vznikla. A třetí knihu, kterou vám chci představit, tu jsem četla v elektronické podobě a jsou to Průsvitní od Martina Šinkovského. Jedná se o jakoby young adult upíří romanci, ale takovou netypickou, není to úplně jako Edward a Bella. Tady na té knize je strašně pro mě zajímavý ten námět. Jde o to, že upíři nemůžou překročit vodu, a zrovna autorovi se podařilo tedy zasadit upíra na město, které je rozdělené na ostrovy. Je to sice fiktivní město, ale tušíte, že je tady někde poblíž. Podobně jako Benátky, prostě je to několik ostrovů, které jsou rozdělené kanály, takže ten upír, který si myslí, že je tedy poslední na světě, no minimálně na svém ostrově zcela určitě ano, prostě je tam tak jako sám a prožívá ty své trampoty. A v jiném místě, na jiném z těch ostrovů tohohle toho souostrovního města je na tom podobně jako on, je dívka, která je zase tady upírka a je
poslední svého druhu na svém vlastním ostrově. No a ti dva, protože nemůžou přes vodu, tak nemůžou ani k sobě. Každý má svůj vlastní příběh, protože o sobě nevědí. On pracuje v nočním klubu a točí se tam spousta drog a mafiánských praktik a tak dále. Ona pracuje v obchoďáku, respektive ve skladišti, chodí pouze na noční směny, jasně logicky, bydlí ve skvotu a tak dále. Takže tyhle ty jejich osudy se tam rozvíjí a dozvídáme se i něco o jejich minulosti a v zápětí se tedy tito dva takovým zvláštním způsobem jakoby potkávají, ale vlastně ne. A víc vám neřeknu. Ano, mě ta knížka zaujala. Má strašně zajímavý nápad. Ale z nějakého důvodu ten konec mě neohromil, neuchvátil. A připadá mi, že na té knížce by ještě bylo potřeba trošku pracovat, prostě přidat tam něco. To něco já jsem tam nenašla a mě to jako hrozně mrzí, protože já jsem fakt chtěla, aby se mi tahle ta knížka líbila. Chápu, proč má relativně jako nízká hodnocení. Je to prostě pro mě zajímavý námět s nevyužitým potenciálem. A jdeme dál. Mám tady Feministky nenosí růžovou a jiné lži. Sestavila Scarlett Curtisová. Je to tedy sbírka krátkých esejů od spousty žen, tedy feministek, které vysvětlují, co je to feminismus, co to obnáší, jaká byla cesta k němu. Ona i ta knížka je rozdělená do jednotlivých sekcí právě od osvícení, to znamená, jak přicházeli na to, jestli jsou feministky, hněv, tedy naštvání z toho, co se tak jako ve společnosti děje, radost, poetická vložka, akce, vzdělávání a tak dále. A je tam i český přírůstek od Lucky Zelinkové. Co bych vám k této knížce řekla? Má strašně nevyrovnanou kvalitu těch jednotlivých příspěvků. A to jak výpovědní hodnotou, tak i tou jakoby literární. Některé ty příspěvky mi připadaly, jako kdyby ta sestavovatelka dala těm svým kamarádkám nějaký deadline, oni na něj zapomněli a potom večer předtím na to sedli a rychle něco sepsali. Některé ty příspěvky jsou fakt jako hodně slabé. Ale většina z nich má nějakou, aspoň trošičku, nějaký ten náboj a tušíte, co se tím tedy snažila autorka říct. A já jako nelituju toho, že jsem tu knížku četla, nicméně z ní nepadám na zadek a necítím prostě, že by mi dala něco, co jsem předtím nevěděla. Co vyloženě doporučuju, je přeskočit celou prostřední část jménem Poetická vložka, nebo tak nějak, protože to je opravdu sbírka pravděpodobně nejhorší poezie, jakou jsem za dlouhou dobu viděla. Takže tak, ale z příspěvků, které se mi líbily, tak byla například často asi zmiňovaná Keira Knightley. Jediná škoda, že ona ten svůj příspěvek píše jako dopis své dceři a že to neudrží až do konce toho příspěvku, toho textu. Neudrží prostě ten nachláplý jednotný styl, ke konci si to tak jako rozpadne. A i naše česká přispěvatelka Lucka Zelinková, tak její text mě hodně sedl. Možná je to proto, že jsme vyrůstali vlastně v téměř shodném prostředí, řekněme, v historickém kontextu. Lucie je tedy o pár let mladší než je, ale ten rozdíl není velký, takže prostě to, co jsme prožívali, je plus minus pár let podobné. Jako jo, ten lidský článek se mi vlastně možná líbil asi nejvíc. Co mě maličko na té knížce chybělo, na začátku je vždycky jméno té osoby, která ten následující text vytvořila a je tam k tomu třeba jenom krátký popisek, jako že to je herečka, že to je aktivistka, něco podobného. Jenomže většina těch osobností pro mě osobně není známá a mě by minimálně pomohl kratičký nějaký medailonek o tom, kdo je, jakou hudbu dělá, jaké knížky napsala, jaké vědecké práce, čím se zabývá, něco podobného. Prostě něco, co by mi ty osobnosti víc přiblížilo. Já když jsem tu knížku začínala číst, tak jsem si ty osoby hledala, takže jsem díky tomu přišla třeba i na zajímavé hudebnice. Ale přiznám se, že tak jako po 5-7 lidech mě to přestalo bavit. Takže vlastně ke konci už stejně moc jako nevím, kdo ty lidi jsou a přijde mi to trošku škoda. Takže tak, jako úvod do feminismu, zajímavý zážitek, ale rozhodně nic, z čeho bych si sedla na zadek. A na téma mateřství, sakra, je to třetí knížka na to téma. Ještě chvíli zůstaneme, mateřský kód. Autorka je Carol Stivers, americká biochemička. Tady tento sci-fi příběh jsem získala jako recenzák od Fantasy Magu a má to být takové zamyšlení nad tím,
jaká je vlastně role matky, i když přiznám se, že pravděpodobně to, o co se autorka snažila, tak mi z té knížky až tak moc nevyznělo. Ta premisa je taková, že lidstvu se podařilo rozšířit nějaký umělý virus, nějaké takové svinstvo, není to úplně virus, je to jakoby jiný biologický mechanismus, ale nápadně se to podobá viru, až na to, že je to tedy výrazně víc smrtící. A to až tak, že americké tajné služby vědí, že jim opravdu zbývá jenom pár let, než padne jako komplet celá civilizace na světě, a tak se rozhodnou, že vytvoří roboty a implantují do nich lidská embrya, která už mají pozměněnou DNA, aby na tuto nově vytvořenou věc nereagovala. Což se tedy nějakým způsobem jako povede, oni vědí jak, dokonce se jim i podaří vyrobit jako pár léků, ale není to rozhodně dostatek, aby zachránili většinu populace. Takže lidi tak nějak postupně odcházejí a sledujeme ty děti, které jsou vlastně v americké poušti, starají se o ně tedy ty mechanické matky. A teď je otázkou, jak tady z těchto několika relativně málo roztroušených dětí udělat zase zpátky lidskou civilizaci. A jakou roli v tom budou hrát tedy robotní matky, androidky, no jsou to spíš robotky. Inu, není to jenom příběh těch samotných dětí a jejich mechanických matek, je to i vlastně značná část té knihy je příběh i těch vědců, kteří popisují nejdřív to, jak vůbec došlo k tomu, že se ten virus rozšířil, a potom tedy co dělali, než se ho podařilo no úplně spacifikovat, ne, protože opravdu teda to asi není úplně velký spoiler, ale že prostě to lidstvo to jako celek jako nedalo, že jo, protože jinak bychom asi nepotřebovali vyslat do světa robotické matky s lidskými embryi, že. Takže tak, ta knížka je vlastně jako zase strašně zajímavá, ale chybělo mi tam to něco, podobně jako u těch průsvitných, prostě jo, ale chtělo by to dosolit, nebo přikořenit něco. Nevím, jak bych to popsala. Je to strašně zajímavý, ale právě konkrétně to poselství o tom mateřství a jeho úloze z toho nejde až tak jako silně. Nemusíte se bát, že to je nějaká extra feministická proza bez sci-fi, kabátku rozhodně není. Já to jako specifické skupině čtenářů tuhle tu knížku můžu doporučit, ale zase není to žádný odvar, bych tak řekla. Zajímavá zkušenost. A loňská vánoční nutnost. Ano, mám ji taky. A to je sbírka od Joly, nejkrásnější dárek. Jak jsem se k této hezké věci dostala? Jestli jste zaznamenali, tak ta knížka vyšla, v zápětí se zavřela knihkupectví a v e-shopech se prakticky okamžitě vyprodala. Takže já jsem měla velké štěstí, že jsem krátce po otevření knihkupectví přišla do jednoho menšího a zrovna tam tu knížku měli, takže mám to první vydání, není to tedy dotisk, mám opravdu to první vydání. A zároveň jsem tuhle tu knížku získala jako recenzní kousek audioknižní a pro naposlech.cz, takže o něm budu mluvit i tedy v té audioknižní části, kterou budu natáčet někdy později. Já jsem tedy poslouchala většinou audioknihu, ale o té knížce tady chci mluvit i z toho důvodu, že jednak druhá knížka s ilustracemi od Miokart a jednak tady ta tak jako krásně graficky zpracovaná má tu výhodu, že ona obsahuje medailonky těch autorů, což je věc, která v té audioknižní verzi chybí. Takže z toho důvodu opravdu doporučuji mít k té audioknize i tady tuto knížku, nebo minimálně si ji někde půjčit a prolistovat, protože dozvíte se tedy detaily aspoň trošku od těch autorech, přesně to, co mi chybělo u těch feministek, a zároveň prostě mají ty všichni milovníci Joly a tak, takže mám i já tento artefakt doma, je fakt jako krásná. Ty povídky spojuje vánoční tematika, ale nejsou to vždycky jenom romantické slaďárny odhrávající se ve vánočním období. Vlastně to nejsou skoro nikdy romantické slaďárny odhrávající se ve vánočním období. V případě Theo Edera se jedná o příspěvek do série Muffin a čaj, tedy znovu se setkáváme s Kitem a Danielem, kteří kolem Vánoc zažívají pomalu detektivní vyšetřování. Dále jsou tady jména známá z jiných young adult, zejména titulů Anička Musilová, Kateřina Šardická, Kateřina Bílková. Najdeme tady jméno Magdalena Mintová, která není úplně zapsaná jako young adult autorka, bych řekla tedy, ale každopádně s tímto vydavatelstvím spolupracuje, takže i tady má svůj příspěvek, a je tady jméno Radek Blažek, což je člověk, kterého známe spíš z té druhé strany, tedy ne autor, ale spíš z té redaktorské.
takže tady se ukazuje i jako autor. Klára Nováková, taky známá jako youtuberka, booktuberka, daberka a tak dále. Tady ta sbírka mě osobně poměrně značně překvapila. Překvapila mě právě tím, že většinou tedy mladí autoři se srovnávají s poměrně jako tíživými tématy a spíš než nějakou vánoční atmosféru tahle knížka vykouzlí vánoční depresi. Nicméně díky pohledu na to, že jsou jiní lidi, kteří se na Vánoce nemají tak dobře jako třeba my, si můžeme říct, že vlastně jsme na tom dobře a prožít si celkem spokojené Vánoce, i když třeba nemáme sedmichodové meny, dvoumetrový vánoční strom a pod ním dárky za desítky tisíc korun. Prostě tato knížka vám ukáže, že Vánoce jsou krásným obdobím toho, kdy jsme se můžeme věnovat sami sobě, sobě navzájem a že prostě jsou lidi, kteří jsou na tom hůř, takže můžeme být rádi i za to málo, hlavně když máme pohodu. A poslední cihla roku. Dočetla jsem ji 31. prosince, asi v 9 večer nebo v 9:30. Je to tedy Převorství u pomerančovníku, knížka, o které jsem mluvila už v létě, protože jsem ji začala číst v červenci a teď se mi konečně podařila dočíst. Mluvila jsem o ní ve videu Knihy nepřečtených knih, takže zase vám tady nechávám odkaz, abyste se koukli. Moje předsevzetí původně bylo dočíst ji do konce prázdnin, tedy někdy v srpnu, což jsem už říkala, že se mi prostě nepovedlo, takže teďka jsem si opravdu jako dala svoje vlastní předsevzetí, že to teda jako fakt dotáhnu a fakt jsem to dotáhla. Inu, knížka má nějakých 850, nevím, tak nějak stránek, 845, ale na konci je tedy poměrně dost různých rejstříků a tak, takže ono to je v skutečnosti třeba jenom 820, že jo, tak to už je nic. No prostě jsou to dvě standardní knihy. Já jsem tuhletu knížku viděla i na Bookstagramu v němčině a Němci ji vydali ve dvou svazcích a ten druhý díl je potom modrý, vlastně, že má obráceně ty barvy. A já bych měla jen trochu líp německy, tak si možná koupím i v té němčině, prostě jenom protože mi se ta obálka strašně líbí. Je to teda strašně, strašně robustní fantasy, něco jako máte v Písni ledu a ohně, takový ten styl, kde se vám střídají různá místa na různých kontinentech, povídají to vždycky nějaké postavy, takže je tam hned několik hlavních postav, jejich životní příběhy se v nějaké části prostě zákonitě protnou a jako upřímně má to zajímavý nápad a poselství, ale asi bych to dokázala zkousnout líp, kdyby ta knížka byla asi tak o třetinu kratší. Ona, Samantha, strašně dlouho buduje vůbec tu atmosféru a to fungování toho světa, takže na to je to vlastně celkem jako zajímavý, protože víte, proč ty postavy se chovají určitým způsobem, ale zároveň ještě nikdy jsem nedala knížce asi tak 270 stran na to, abych se do ní začetla, což je trošičku jako, je to fakt náročný. Další taková věc, kterou jsem četla u kohosi, že funguje na principu, kdykoliv si člověk neví rady, tak se tam objeví drak nebo jiná létající bytost a vytáhne ho ze šlamastiky, což je víceméně jako pravda. Takže jako jo, ale prostě z toho nejsem tak unešená, jak jsem si přála být. Já jsem se na tu knížku těšila, sledovala jsem ji, Samantu sleduju už jako dlouho, ale myslím si, že se teďka vrátím k té její sérii, ke Kosti času a pokusím se dočíst tedy Kosti čas, protože teďka právě v těchto dnech vychází čtvrtý díl v originále, takže tuším, že bychom se mohli tak jako do roka a do dne dočkat i českého překladu. A já se těším, že ho zase bude dělat Lenka Kapsová, což už je pomalu Samantina dvorní překladatelka. No, vlastně asi celkem jistě, než pomalu. Takže komu doporučit Převorství u pomerančovníku? Pokud máte rádi draky a spletité příběhy a prostě víte, že tohle to dokážete učíst, tak jo, ale prostě fakt to není úplně knížka pro každého a není to úplně jako super přístupný fantasy. Na té knížce je poměrně zajímavé to, že ona tam má poměrně vysoký podíl LGBT postav a ku podivu to v tom příběhu jako funguje. I když v okamžiku, kdy vlastně dvě z těch asi pěti hlavních postav jsou gay nebo lesba, tak je to jakoby, když to řeknu, nápadný nepoměr vůči zbytku toho světa.
A nejsem si úplně jistá, jestli je to takhle napsané, protože autorka chce upozornit na nějakou nerovnost, nebo naopak to, že v tom světě je to považováno za jako normální, že jsou tady družské páry i tvořené třeba dvěma ženami a že se na to prostě nikdo nekouká úplně skrz prsty. A nebo jestli je to tak napsáno prostě proto, že je to teď zrovna módní. No, nevím. Je to prostě specifická knížka. Se vším všudy. A ještě než se rozloučíme, tak si řekneme, kdo tady získá knížku od Petra Beagla v Kalábrii, která připadne jednomu z registrovaných uživatelů knižního banketu. Jedná se o takové pomalejší povídání o stárnoucím farmáři italském, který na své zahradě najde opuštěné jednorožčí mládě. A mě se ten příběh líbil. Knížky mám dvě, takže proto jednu posílám dál. A teďka se tady podíváme, kdo si ji odnese. A bude to Jana. Tak já dám vědět a vymyslím pro vás nějakou další soutěž na další období. Asi už to nebude tahle ta losovačka a asi to nebude na měsíční bázi. Zatím nevím. Takže uvidíme, nechte se překvapit, určitě nezapomeňte dát like, odběr a těšit se na další video. Chystám tady něco o těch všech knížkách, které se mi tady nakupily od minulého videa. A taky samozřejmě audioknižní díl za prosinec, tam teda tolik kousků teďka nebude, ale to nevadí, aspoň to nebude dlouhý, tak jako tohle. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!